Společným tématem dnešního magazínu je pohyb a aktivní trávení volného času. Zaměřili jsme se totiž na obnovu sportovních areálů příspěvkových organizací Moravskoslezského kraje a s kamerou jsme zmapovali současný průběh rekonstrukcí. První zastávkou dnešního magazínu je mateřská škola, kde se současné staveniště mění v příjemné prostředí plné zeleně, hracích prvků a odpočinkových míst. Okolí mateřské školy v Karviné Hranicích prochází rozsáhlou proměnou. A i když se to tak nezdá, tak děti z mateřinky Klíček tady už v zimě budou moct třeba sáňkovat. Mateřskou školu Klíček dnes navštěvuje 48 dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. A program mají opravdu pestrý. Kromě jiného pro děti chystáme různé projektové dny, kdy se snažíme každý měsíc jim zprostředkovat nějaký zážitek z oblasti přírodovědného vzdělávání, zdravého životního stylu. Zrovna minulý týden jsme měli meditaci a jogová cvičení. A zaměřujeme se taky na úzkou spolupráci s rodiči našich dětí. Školka s dětmi a jejich rodinami spolupracuje ve všech směrech. Jsme výjimeční v tom, nebo aspoň se domníváme, že jelikož spousta nebo většina našich dětí je nemluvících, tak jako jediná školka v Moravskoslezském kraji vzděláváme za pomoci alternativního komunikačního systému. Do výuky zapojujeme gesta, které vycházejí z makatonu a znakové řeči, a tyhle gesta předáváme už 5. rokem i našim rodičům v odpoledních kurzech. Zřizovatelem mateřské školy je Moravskoslezský kraj. Ten navázal úpravami okolí budovy na předcházející rekonstrukci vnitřních prostor. Rovněž se muselo udělat celé nové oplocení, protože to už bylo skutečně v havarijním stavu. Tady v letošním roce jsme navázali vlastně na ty venkovní prostory, které si pamatovali 60. léta, a z toho důvodu jsme přistoupili k komplexní rekonstrukci. Právě vznikající plocha u dětské hřiště a zahrady u mateřské školky Klíček je podle mého názoru velice nadčasová a moderní. Bylo zde použito velké množství bezúdržbových materiálů, které vlastně zaručí dlouhou životnost tady toho všeho s minimálním úsilím. Mimo jiné jde třeba o nerezové konstrukce i hliníkové profily, které jsou na montovaných altánech. Ty konstrukce jsou doplněny deskami různého typu, které jsou velice tak jakoby bezúdržbové a jsou odolné a UV stabilní pro venkovní použití. Na herních prvcích jsou to HDP desky neboli vysoce hustotní polyetylen a na altánech HPL desky neboli vysoce stlačený laminát. Komplexní rekonstrukce zahrnuje také renovaci zeleně a instalaci moderních herních prvků. Máme tady lanovou dráhu, máme tady nové pružinové houpadla, kolotoč, velké herní sestavy, které můžete vidět za mnou, a všechno je to tak nějak dano uceleně do bezpečnostní dopadové plochy, nové altánky, kopec na sáňkování. Vše na zahradě bude velmi komfortní. Používá se pryžová dopadová plocha, ta může být vlastně z pryžových dlaždic anebo z pryžového litého povrchu. Pryžový litý povrch je právě zvolen tady u mateřské školky Klíček. Jsou tady vlastně nové plochy, které budou mít nějakých asi 900 metrů čtverečních a dají se na nich vytvořit různé grafické vzory nebo nějaké hry pro děti. Celkové náklady představují horentní částku, je to 14,5 milionu korun. Nicméně tím, jak je to děláno komplexně, to znamená nejenom hřiště, ale všechny přístupové chodníky a celé okolí kolem mateřské školky, tak si myslím, že je to adekvátní. A pokud napadne sníh, mohou děti na zahradě už letos sáňkovat na nově vytvořeném kopci ze zhutněné zeminy. A stavba byla zahájena v 9. měsíci letošního roku a do konce prosince předpokládáme, že bude vše hotovo. Veškeré finanční prostředky, které na to byly vynaloženy, tak jak jsem říkal, asi 14,5 milionu korun, byly z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Bude to nádherné, už se nemůžeme dočkat.
Naší druhou zastávkou je gymnázium v Ostravě-Hrabůvce, kde vzniká venkovní sportoviště. Škola svým studentům nabízí řadu zajímavých projektů a aktivit, a to včetně sportovních akcí a turnajů. Gymnázium v Ostravě-Hrabůvce se může pyšnit 60-letou tradicí. V současné době na místě zastaralého hřiště vyrůstá multifunkční moderní sportovní areál. Naše gymnázium je jedno z největších v Ostravě. Máme dneska v současné době 600 studentů nebo 600 žáků. Je to všeobecně zaměřené gymnázium ve dvou oborech, to znamená 8letý a 4letý učební cyklus. Gymnázium je fakultní školou Ostravské univerzity a spolupracuje s řadou vysokých škol, například s Vysokou školou Báňskou, Slezskou univerzitou v Opavě nebo Univerzitou Palackého v Olomouci. Snažíme se samozřejmě studenty směřovat nejenom k jejich budoucím profesím, ale vychovávat je a taky v nich probouzet určité sociální cítění, takže děláme spoustu charitativních akcí. No ale priorita je vzdělávání. V současné době se pracuje na ploše starého hřiště. To se změní v moderní sportoviště. U tohoto gymnázia jsme přistoupili ke komplexní rekonstrukci celého sportovního areálu. Včetně oplocení a dalších prvků jde i speciální povrch pro běžecký ovál, ale i ostatní míčové hry. Jsou tady nějaké změny, proběhne tady nová vlastně atletická dráha, včetně rozběhové rovinky. V zadním prostoru hřiště vznikne workoutový prostor vlastně na cvičení venkovní. Bude tam vrch koulí, bude tam doskočiště, takže v podstatě škola získá prostor pro sportování a vyžití. Rozsáhlá plocha zatím ještě moderní hřiště nepřipomíná. V současné době probíhají terénní úpravy, to znamená demolice stávajících povrchů, včetně výkopů pro novou kanalizaci. A na jaře po zimní přestávce se pustí zhotovitel do finálních prací. Budoucí sportoviště s veškerým vybavením umožní žákům gymnázia rozvíjet tělesnou zdatnost. V prvních dvou ročnících si žáci splní to, co je předepsáno rámcovým vzdělávacím programem, a v posledním, ve třetím ročníku, v předposledním ročníku se věnují takovým těm nadstandardním, řekněme, aktivitám, jako jsou kolečkové brusle, lezecká stěna, prostě to, co spíš využijí v praxi, než třeba chůzi po kladině. Rekonstrukce starého hřiště si vyžádá celkem 16,5 milionu korun. Až bude hřiště postaveno, tak samozřejmě bude to úžasné, protože naši studenti byli zvyklí cvičit i v průběhu zimy, to znamená, že jsme měli takzvanou sibirskou ligu, ale bylo to na trávníku. Teďka nám to poskytne úplně perfektní špičkové zázemí právě pro výuku tělesné výchovy. Třetí a poslední zastávkou našeho magazínu je gymnázium v Bílovci. Bylo založeno v roce 1946 a od roku 1978 nese název Gymnázium Mikuláše Koperníka. A i tady se dnes rekonstruuje hřiště. Tak jako samozřejmě každá škola chce poskytovat to nejlepší, tak my se zaměřujeme v současné době především na přírodovědné předměty se zaměřením na environmentální výchovu, takže novinkou by mohlo být rozšíření ne o nový obor, ale o zaměření na ekologickou výchovu, protože v současné době jsme asi jediná škola v Moravskoslezském kraji v rámci České republiky, si troufám říct, i v rámci České republiky, která má edukační akvaponickou linku. Bílovecké gymnázium je historicky spojováno s výukou matematiky. Máme i třídy se zaměřením na matematiku, respektive dělíme matematiku na skupiny M1 a M2, kdy M1 skupina je prakticky ta stará matematická větev, to znamená po staru kyberneti. Ovšem i kyberneti rádi sportují a gymnázium se už brzy dočká multifunkčního sportoviště. Nacházíme se na naší škole v Bílovci, kde funguje naše gymnázium, a za mnou vidíte, že se dokončuje víceúčelové hřiště, kdy to staré, které tady už odsloužilo, bylo v takovém špatném stavu, že hrozily úrazy našich studentů. V současné době dokončujeme investiční akci opravu sportovního areálu,
Takže ve své podstatě teďka momentálně stojíme na parkurovém hřišti, které už je hotové s workoutem. No a za náma se momentálně pokládá první finální vrstva gumové pryže, takže prakticky se blížíme do finále. Atraktivní hřiště už brzy doplní myšlenku komplexního vědomostního rozvoje osobnosti, včetně pohybu a zdravého životního stylu. Celkové náklady představují částku 9 milionů korun a celá částka, kromě 250 tisíc, kterou zaplatilo gymnázium, tak byly hrazeny z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Dobrý den, sledujete televizi Fabex a v našem studiu je Rostia Horáček, duchovní otec akce Ostrava se baví, která se uskuteční v sobotu 19. listopadu v Kátriu v Ostravě. Rostio, dobrý den, vítej dobrý u nás. Den. A co toho 19. listopadu Ostraváci zažijí? Tak, věřím, že se můžou těšit na pěkné představení, uvidí exhibici stolního tenisu našich odchovanců, tak aby jsme stolní tenis představili. Uvidí vynikajícího imitátora Michaela Jacksona, který už u nás několikrát byl, fantastického showmana, italského zpěvaka Davida Matteoliho a samozřejmě asi největší tahák youtuberka Terisa, na kterou si děti jako hodně těší. Na koho nejvíc míří akce Ostrava se baví? Tak je to vlastně 16. ročník a je určená hlavně dětem. Věřím tomu, že děti si to jako každoročně užijí a budou mít možnost vidět tedy hlavně stolní tenis a samozřejmě ten kulturní program. Zúčastní se děti z dětských domů a stacionářů tak jako každoročně, takže i pro ně je to určeno a samozřejmě i veřejnosti, takže užít si to můžou úplně všichni. A právě děti z dětských domovů a stacionářů se mohou těšit nejenom na nabitý kulturní program, ale taky i na něco navíc. Určitě. Každoročně se tam koná tombola při této akci, takže dětské domovy se můžou těšit na, věřím tomu, pěkné ceny, které mezi ně opět jako každoročně půjdou, takže i to je pro ně určitě hezká věc. Akci organizuješ ty společně s klubem stolního tenisu Klub Sten Karviná a proto si pojďme více představit ty stolně tenisové účastníky téhleté akce. Tak v letošním roce tím, že to je v Ostravě, tak jsme dali šanci a prostor našim mladým odchovancům, to znamená Tomáš Vaněk a Kristýna Břenková, kteří se představí poprvé a vyzkouší si to jakoby tu exhibici stolního tenisu. Věřím tomu, že se to dětem bude líbit v případě, že bude potřeba, tak bych trošičku jakoby zaskočil, ale prioritou pro nás je to, aby děti právě viděli, jakým způsobem se to můžou naučit. Je to trošku jinak pojmutý ten stolní tenis tím, že se to hraje panvičkou, velkou pálkou a tak dále, takže uvidí, jak se to prostě dá naučit. Je to 16. ročník, akce Ostrava se baví, ovšem poprvé právě u stolně tenisového stolu se představí dívka. Měli jsme možnost vidět v těch předchozích ročnících třeba Petra Korbela a nebo Marka Čiháka, ale dívka poprvé. Je to v rámci propagace tohoto sportu? Bude to třeba v plavkách? V plavkách to ne, ale to spíš tak nějak vyplynulo tím, že Kristýna Břenková se u nás vypracovala na nejlepší hráčku a opravdu jako je šikovná. Tomáš je nejzkušenější a v té kombinaci oba dva to dokáží skloubit. Prezentují to i na základních školách, jakoby ten stolní tenis. Takže se to naučili a věříme tomu, že to je motivace právě pro ty děti, aby viděli, že i oni se to můžou naučit. Samozřejmě zmiňovaná jména Petr Korbel, Marek Čihák, to jsou legendy stolního tenisu, které to fantasticky umí, ale právě pro ty děti je možná motivace to, že se to můžou naučit tak, jak se to naučí ty děti. Michael Jackson, Revival, potom David Matteoli, to jsou známá jména, ovšem Teresa, to je asi něco pro naše nejmladší. Určitě, navíc je to poprvé, je to v Ostravě, takže jsme na to zvědaví. Je to nesmírně populární youtuberka a věříme, že ta její slizomanie ty diváky zaujme, takže sami jsme zvědaví na to, jaký ohlas na tu Terisu bude. A důležité je i to, kolik dítě, které přijde na akci Ostrava se baví, měří, protože od toho se odvíjí vstupné. Ano, tak vstupné vlastně děti mají do 120 cm 50 korun a dospělí mají vstupné 100 korun. Budeme se moc těšit v sobotu 19. listopadu v Kátriu v Ostravě Hrabůvce na akci Ostrava se baví.